Jo, pořád ten Tinder jsem tam používá. Mama teďka není doma, takže si tady prostě hledám holku. A teďka taková super holka. Ach jo, je to hrozně těžký se s někým mečnout. Já nevím, jestli se jako někomu nelíbím, ale mám korunku, skvělý osvalený tělo. Co chcete prostě víc? No, ještě tady zkusím naklikat pár holek a musel jsem si dokonce objednat hamburger, protože no, nemá mi kdo vařit a já to moc neumím. To jsem si samozřejmě na ten Tinder nenapsal, aby to nikdo nevěděl. Ježíš Maria, to je na půl holka, na půl rider. To bez tak bude nějaký skem, dám radši někoho jiného. Proč tady pořád skáče nějaký hlídač u obchodu, toho nechci. No, a nebo tadle. Já myslím, že bude nejlepší, když to zavřu. Počkat, co, kdo to zvoní? Já jsem si už ale nic neobjednal. Navíc jako s někým se ani nemám vidět. Tohle je nějaký divný. Leda, že by mi přišel nějaký balík, ale to jsem si taky jako vůbec neobjednával. Co to? Co tady chcete? Ahoj! Nazdar, brácho! Asi nevíš, co se děje, co? No, jako vím, že pořád se něco děje, jinak by nebyly dějiny, ale. No nevím, co se děje? Trénu Jungle si dneska, to je pánská jízda vynuženě! Tlustej smrad má pravdu! Doslechli jsme si, že Jungle sama máma tady není! Jo, přesně tak, Jungle si, takže bychom to měli rozjet! Ne, to vůbec žádná party, hoši! Já vím, že byste teďka chtěli se jako užívat, ale já nemám úplně chuť na pártošku! Vrach, abychom se tě ale vůbec neptali. Nem to pořádně rozjet. A, ale já říkám, a navíc jsem vás nepustil domů, takže je vaše smůla. Já nebe. Počkejte. Jopi, jdeme. Ach jo, to zase bude. Party, party, party. Hele, kde je Jamie nos? Zrovna jsme se skámošili. Ach jo, kde by asi byl Jamie? Hele, to ti nepřijde jako zvláštně, že už tady paříte celý den, nebo spíš celou noc a za chvíli vylízá slunko. Ani jste se vůbec nevyspali. Já jsem unavený a Jamie podle mě někde zvrací na záchodech. Ach jo, to je mě kouš, to jako nic nevydrží. Víme, jak to rozumíme. Luigi, jdeme. Tačko, já jsem plný energie, to je tím, že jsem vypil 10 energičáků. No a jsme u toho. To jako fakt chceš spát do Luigiho takovej hnus? Ale teď Luigi je normálně sám o sobě hnus, tak je to jedno, ne? Ach jo, to je fakt vzorovej otec toto. Jupi, už jsem zpět a mám plno energie, pokračujeme. Hej, stop, hele jo. Já jsem vás za prvé nepozval a za druhé, no prostě tohle je síla. Musíme to nějak vyřešit. Co? No ale díky, tohle party byla suprová. Jo, Jungle si, nikdy jsem si tak nenaspal a víc, teďka s Danglesem jsme hrozně dobří kámoši. Brácho, mluv za sebe, no dobře, no, teďka si fakt rozumíme. My jsme se nikdy nebavili a teď jsme fakt chábři. No, tak to mě jako úplně těší, jo, ale já jsem žádnou pánskou jízdu nenaplánoval. Och jo, takže teď půjdu jako domů a budu se přežírat a hrát na počítači, no dobře. No, jsme u toho, brácho. Luigi se aspoň trošku hýbal, sice na parketu, ale musel trošku teďka šejkovat ty svoje špeky. Ach jo, to fakt není normální. Jak jste jako zjistili, že máma není doma? Ale počkat, mám skvělý nápad. Jestli chcete být u mě, tak tady zahrajeme ale jednu superovou hru. Co vy na to? Ale Jungle si, to zní ale zajímavě. Jestli to má být hra, tak to se určitě rád zúčastním. Jungle má vždycky nějaký úplně postižený hry. Jungle si myslím, že tohle se ti bude líbit, protože už jsme to dlouho nehráli a je to Murder Mystery. Ale dneska to dáme v našem baráku, protože Junglesova máma není doma a tady je docela hodně skrytých míst, no a hlavně to bude totální morda. Jsou tady tyhle dlouhý parapety, terasy, no a prostě když vyhraju, tak opustíte náš Jungles Mama House. No dobře, tak jako jsme tři, to bychom mohli zvládnout. Přesně, brácho, jsme klidně pro, ale když vyhrajeme, tak dostanu jídlo. Ne, smrade, no a počkej. Tak tady budeme ještě 3 dny v kuse. No je to trošku risky. Jo, protože se vsázím teďka s něma a je to 3 na 1, ale tak co mám dělat? No dobře teda, já jsem na druhou stranu úplně dobrý v Murder Mystery, tohle bude náš spawn, zapálil jsem tady oheň a jdeme teda na to. No jasně, jdeme na to. Tak jo teda, všem přeju hodně štěstí a počítaj se hnedka body, jdeme. Tak jo a můžeme teda začít, všechny to teleportovalo a jo, já jsem momentálně murder, což je paráda. Schovám si to a měl bych to tady celý projít a ještě mě napadlo. Padla jedna superová věc. Tak, tady máme totiž chat. Bum, já tady dám chat třeba s Danglesem, ale ještě tady hezky přidáme. Tady se dají totiž přidat další osoby, takže tady přidáme Luigiho a Jamieho a jdem na to.
Ahoj, jste ready? Jsem zvědavý, jestli to přečtou takto. Jo, dobrý, Dangles a Luigi si to už přečetli. A už i Jamie, paráda. No nic, zatím nebudu vůbec jako zlobit a spíš to tady projdeme, jestli tady někdo není osamocený. Co je třeba tady? Já jsem tady jako pořádně nikdo. Počkej, my tu máme taky kino, já jsem to zjistil až teďka. Já jsem si ten barák fakt měl pořádně asi projít. Ne, dělám si srandu. Kyně nikdo není, ale že by někdo tady třeba pařil. Oni to tady vůbec nezdají, ne? Spodní patro vypadá, že je úplně čistý. Tyjo, tady se potom budu určitě schovávat, až nebudu murder. Nebo tady budu běhat s krabicema. Počkat, já si to tady můžu takhle normálně naskládat, že bych si tady takhle naskládal ohrádku. Počkat, tak to je paráda. To si pak schválně takhle udělám, že si to tady takhle zaskládám, aby mě nikdo nenašel, že jo? Tak, zatím nikoho nevidím, ale zajímá mě, jestli tady někdo, Luigi. A ještě párek v rohlíku mňám. To si snad děláš srandu, ne? Ach jo, koukám, že tady nikdo není, čehož bych samozřejmě mohl využít. Hele Luigi, co si tady cpeš, jak hrajeme přece Murder Mystery? A mňám, však já vím, ale já jsem si nemohl pomoct. A já jsem stejně šerif, ty jsi innocent. Ach jo, ten Luigi se ještě k tomu prozradil. I jo, já jsem innocent. Procházel si ještě tady tu ledničku, protože tady máme fakt speciality. To fakt snadnější být nemůže. A je to dobrý, ještě bych ho tam mohl trošku naládovat. A takhle. Ach jo, to asi půjde vidět, co? Jejda, mu koukaj uši. Na druhou stranu mám superový nápad. Teďka to vyfotíme a dáme Dangles sundal Luigiho. Dobrý. A pošlu to okamžitě semka. Tak, teďka jsem zvědavý, co budou psát, jo, protože podezíráme Danglese. Musím to na někoho schodit, jo. Já nechci být podezřelý jako murder. Tak, už někdo odepsal na náš group chat. Prý Dangles je vrah. Jamie na to asi skočí. Prý nejsem, ha! To určitě Danglesy. Jo, sundal Luigiho. A Dangles prý ještě odepisuje, že ne. Teďka jenom ty dva musím najít a pomaličku je společně sundat. No, tady. Danglesy, já jsem nevěděl o tobě, že jsi vrah. Ty jsi normálně sundal Luigiho. A teď jsem odepisoval, sakra. Ne, to tak není. Já jsem tady schovaný za barem právě, úplně chilluju. No, to určitě, počkat. Tak, dělej honem. Ale co děláš? Teď jsem to hezky poslal Jamiemu a za chvíli je tady. Vrahou nejeden. Kámo, já vrahou nejsem. Já jsem fakt innocent, já jsem nic neudělal. Hele, to říkej někomu jinému, jo? I já vím, že ty máš teďka u sebe tu zbraň. Takže Dangles je jako vrahou, to si děláte srandu. Jo, je to tak, teď já jsem dokonce poslal důkaz, fotku, jak Dangles sundal Luigiho. Teď já ani nevím, kde byl. Ty jsi vyfotil, počkat. Co když Dangles kecá? Nekecám, ježišmarja, teď je to úplně jasný. No já nevím, byl jsem u Luigiho. A Luigi byl náhodou šerif, takže jednoho z vás musím teď vybrat. Ajaj, byl to Dangles. On je vrahou, teď je to jasný. Já nejsem, proč bych asi psal do toho group chatu? Schválně nás chce poštvat proti sobě, my tady chceme zůstat. Hele, Jamie, rozmysli si to. Promiň Dangles, ale to by se nikdy nedá věřit. Sakra, tak to je konec. Ty vodu, paráda, díky moc, Jamie, teď jsi mi totálně pomohl. Všichni volejte sláva, 1-0 pro Junglese. Já myslím, že tady jakoby dlouho asi nepobudete. Chcete vůbec ještě hrát dál? Já jsem v tom hrozně dobrý a umím s váma manipulovat. Hele, dáme další hru, já to nevzdávám. Teď uvidíš džunglísko. No, klidně. Díky tady tomu Snapchatu a dalším věcem jsem úplně v klidu. Dobře, dáme to na leto. Teď mě to teleportlo tady úplně mimo budovu. To je vlastně zadní strana tady tohle baráku a momentálně jsem innocent. Tak jo, kdybych měl aspoň Colta jako šerif, ale to nevadí. I přesto můžu teďka manipulovat s ostatníma, protože tady můžu psát, dokonce i volat. To je docela dobrý nápad. Nejprve ale zkusím zjistit, kde je kdo. Mám takový skvělý nápad, co bych mohl udělat. Tak, tady vyskočím. Hlavně o mě nesmí vědět. Oh, dobrý, já jsem se tady přes to sklo vlastně takhle perfektně dostal. Tak, vyběhnu úplně nahoru a trošku to občurnu tím, že tak přeskočit. Dostanu se tady na ty parapety a zkusím očíhnout, jestli se náhodou nenecházej tady někde. O, tady je Luigi. A zatím nevypadá, že by měl zbraň nebo něco. Mám nápad, počkej. Tak, prostě zavoláme Luigimu. No, dělej, zvedni to. A co to? Kdo mi volá? A halo? Hele, Luigi, vidím tě. A kde seš? No, to není úplně podstatný. Seš taky innocent? No, jo, jsem innocent, určitě. Hele, řekni mi to popravdě, tohle je fakt důležitý. No, dobře, jsem innocent.
No tak jestli to je pravda, tak to znamená, že Dangles nebo Jamie je vrah. Hele, tak díky. Paráda, Luigi většinou nekecá. Tak, nedá se tady. Já se tu můžu dokonce dostat oknem. Ty vado, tak to je paráda. Já bych tohle ještě možná nechal a mrknul se na druhou stranu. Tady to přeskočím totiž a vlezu. Počkej, tam někdo je. Tam je Jamie, ne? Jo, je tam Jamie. A co tam dělá? Jejda, sorry, Jamie. Ty jsi tady, že? Jo, jsem, no. Počkat, ty jsi nějaký podezřelej, kámo. Bacha, jo, já jsem šerifos. No to je sice hezký, ale já nejsem vrah. Počkat, počkat, ale ne, tady máme patovou situaci. Hele, Luigi, bítovu, tak se schovám. Honem, někdo se tady schovám do křovíčka. Tohle možná není dobrý, i když jsi fakt Jamie vrah, tak jsme úplně v cajku. A tak, vyklop to, určitě jsi vrahoun. A já to prostě Danglesovi napíšu to do toho group chatu. Luigi se přiznal, že je innocent. Jamie je vrah. Doufám, že se to Dangles přečte, jo, musím mu nějak pomoct. Píše. Je, dobře, kámo, vůbec se nehýbej. A tak, co? Jungles zrovna řekl, že jsi prej vrah. Ty jsi teda vtipnej, teď sám víš, jak to Jungles vždycky dělá. To máš pravdu, už nás jednou podvedl. Víš co, hele, najde mi Junglese, jako může si stát, že dvakrát po sobě vrah, že jo? No právě, myslím, že to je jasný. Hele, mám nápad, jo, já mu zkusím napsat. Jo, jo, napiš, a já zatím tak. Co to? Promiň, Danglesy, to vypadá, kdyby nás Jungles někde sledoval. Jejda, schovej se, takže je teďka jako sundanej ještě šerif. Počkat, ale mohl bych mu vzít zbraň, abych se stal hero. To je docela dobrý nápad. Měl bych teďka vyfotit Jamieho, aby Luigi věděl, že já vrah rozhodně nejsem, tak? Honem. Junglesy, kde jsiš? Tak, vyfoceno a posílám to rychle Luigimu. Dobrý, snad mi teďka teda bude věřit. Já bych měl najít nějaký skvělý místo. A mám docela dobrý místo, kde se můžu schovat. Tudy, tak, tak, vyskočím, nemám teda moc času. Tady se skoro všechno dá v klidu otevřít. Tudy. A teďka se dostanu na místo, kde mě Jamie nikdy nenajde. Samozřejmě je tu tady časově omezený, takže stačí vydržet chvíli a určitě to vyhraju. Bum! Tady mě prostě nemá šanci najít, jsem schovaný přímo tady. Tu jo, tady nějaká konvička. No prostě tady zůstanu a jsem v pohodě. To proč, cože? Ale ne, to znamená, že taťku sundal. No ale počkat, abych se možná mohl stát hrdinou. Já tady zatím budu vyčkávat a potom se zkusím nějak proplížit pro tu zbraň, ale zatím bych to úplně neřešil. Jungles jenom pro tebe. To je poprvé, co hraju Murder Mystery s Jamiem a vypadá to, že mu to teda slušně jde. Hlavně klídek, tady mě prostě nemůže najít, jako Jamie nezná skrytý místa. A Jungles, je mi jasný, že za každou cenu chceš vyhrát, takže jak ho mám teďka najít, tak jo. Počkat, mám dobrý nápad. Co to? Ale ne, on mě volá, že já mám zapnutý zvonění. Co? Proč ten zvuk jde odsud? Co to je za hloupost? No dobře, prostě to tady vypráskám. Jungles, kde seš? Au, jo, dobře, že mi vyhrál. Jupi, paráda, tak to vidíte sami, haha, jsem nejlepší Murder Mystery. Och, já jsem měl úplně velkou chybu. Ty vado, no tak tohle je super. Takže jeden bod pro mě, jeden bod pro Jamieho a vy zatím rodina Danglesových nula. To je mi docela líto. Já to ani nemusí. Jen počkejte, sakra. No to jsem teda zvědavej. Jdeme teda na další kolo. Zatím jsem vyrovnaně hezky s Jamiem, ale teď musím jít do vedení. A tak jo. Paráda, mám ganu, takže jsem šerif. Teďka hlavně neudělat žádnou hloupost nebo nějakou chybu. Zatím bychom to tady měli tak trochu jako prozkoumat. Tady jsou fakt super schovky, takže musím otvírat skoro všechno. No, abych je tady našel. A tady nic, solničky. Bude možná nejlepší, když otevřu prostě celou kuchyň, abych zjistil, jestli se tady nikdo neschovává, že jo. Šuplíky koukám taky prázdný. Jo, to je fakt propracovaná ta kuchyň. Ne, tady nikoho bohužel nevidím. Lida ještě vršek, tady se dá taky dobře schovat. Nikdo prostě nevyužívá tady toho secretu. Ty ta kuchyň je fakt parádní. Dívejte se na to, co se dá fakt úplně všechno otevřít. No dobrý. Potevíral jsem úplně celou kuchyň, tady nikoho nevidím. Pro jistotu ještě tady. Ne, tady taky ne. Máme tady samozřejmě ještě další patra, třeba to prostřední patro, si myslím, že je hodně zajímavý, že tam se určitě někdo bude schovávat. Ajaj, není nikdo tady. To je totiž hračkárna, abych se nedělal, kdyby tady byl Jamie nebo Luigi. Luigi tady ale není, koukám, ani tady vzadu. Ach jo, kde jsou? No nic, počkej, co? Dangle zrovna napsal Luigi je vrah. A máš důkaz? Jakoby teď se nechci prozradit, že já jsem šerif, jo, ale zajímá mě, jestli mají pravdu. Ty vado, tady taky nikdo není. Tohle je docela pěkný pokoj, teď si říkám,
protože tady vyjdete po schodech nahoru a jste v koupelně. A zavřu a možná si tady otevřu takhle okno a zkusím je sledovat hezky z vrchu. Zavřeme, ať nikdo nezjistí, že trošku tady podvádím, tak. No, to jsem si myslel, Luigi píše, že prej ne, ale Dangles taky něco píše. Jo, viděl jsem ho, ale ne. Jakoby Luigi ještě vrah nebyl, že jo, tak by to bylo docela pravděpodobný. Ještě to samozřejmě může být Dangles, většinou si to střídá, taky se můžou hnedka po sobě opakovat, takže to je fakt jako na random. Teď to přeskočíme, nikoho tady dokonce nevidím. Kde se schovávaj? Oni už se tady docela koukám vyznaj, no. Počkej, nedá se tady takhle teleportovat. Ach jo, nedá. No tak kde jste? Zkusím prostě Danglesovi napsat, pošli fotku Danglesy. Jako důkaz. To mě zajímá, jestli Dangles něco pošle. Potřeboval bych prostě důkaz. Já když totiž střelím Innocenta, tak by ostatní měli body a to samozřejmě nechci. No nic, půjdu. Teď mě přišel snap od Danglese. Tady normálně leží Jamie a je u něj Luigi. A sakra, tohle je úplně přímý důkaz. Jako nevidím Luigiho, že by měl zbraň, ale to by byla teda náhoda, že by to Dangles vyfotil, ne? Luigi, kde seš? Půjdu teďka dolů. Ty vado, tohle se mi nelíbí. Tohle se mi hodně nelíbí. Kusím tady. Hej, brácho, viděl jsi to, doufám sám. Jo, viděl jsem to. Takže Luigi jako vrah. Jo, teďka jsem před ním tak utekl. No dobře, a kam teda šel? Musím ho dostat. No to je to právě, já nevím. Hele, já se jdu schovat, protože on je určitě vrahouda. Já chci aspoň jeden bod. Skočí tady do křovíčka. No dobře, Danglesi, schovej se tady někde a já ho zkusím najít. Ach jo, to bude těžký, že jo, tenhle barák je fakt jako velký na to, abych ho tady hledal. Pozor. Já si vlastně už můžu vytáhnout zbraň, protože jasný, kdo je momentálně šerif, když já jsem to tady totálně řešil. Halo, tady ho taky nevidím. Počkej, ale napadl mě takový skrytý hack, proč jsem to neudělal rovnou. Dám tady mapy, já prostě normálně Luigiho vylákám. Teďka tady kliknu na ten barák a sdílím polohu. Tak, pošleme to přímo Luigimu do chatu. Poslal jsem teďka soukromou teda zprávu Luigimu a když na to klikne, tak by ho to měl teleportovat přímo před náš barák. Co vymýšlíš, brácho, schovej se. Ne, počkej, Danglesi, mám fakt parádní nápad. Tak, za chvíli by ho to mělo teleportovat. Já si tady takhle počkám se zbraní a mělo by ho to sundat. Stačí jenom kliknout na ten odkaz a teleportuje ho. Tohle je novinka nového updateu a dá se to superově využívat. No, co to mě to teleportovalo? Tamhle je, tak, promiň Luigi. Proč jako? Teďka mám bod. Jogglesy, krásný vodíček, napálil ses. Počkat, vy jste se jako domluvili? No, ne úplně, on to takhle udělal tačka. Co to? Takže ty jsi to normálně celý naprášil na Luigiho. Ty vado, tak tohle bylo ale suprový taktický. Ach jo, a Dangles si hned na začátku sundal, fakt úplně na začátku. Jo, lidičky, to znamená, že jenom Luigi a Alex Pekárek má 0 bodů. No ale jinak je to teda slušně dorovnaný. No jen počkej, to jsem rozčílenej. No tak jo teda, to jsem zvědavý, kdo bude teďka vrah. No jasně, hele, jdeme na další kolce, jsem zvědavý. Tak jo teda, tak jdeme. Ne, děláš si srandu, já jsem znovu vrah, Luigi třeba ještě vrah ani nebyl a já už jsem po druhé, paráda. Tohle mi samozřejmě dost hraje do karet, takže teďka bych ale si mohl hrát docela na Innocenta, ne? Možná bych do toho group chatu mohl napsat něco jako ve stylu jsem šerif. A teďka někdo odepsal, Luigi, že je Innocent, to tady jako všichni píšou. Já jsem myslel, že budou zmatený, ale tak Luigi ho chápu, on je zmatený tak celkově. Nevím, jestli Luigi mu mám vůbec věřit, ale potřebujeme zjistit momentálně, kdo je teda šerif. Já to tady trochu obejdu a zkusím jít normálně hlavním vchodem. Tak, není tady někdo. O, tam jsou dokonce dva, tyjo. Si děláš srandu. Ach jo, já tady nemůžu na nějakou suprou schovku. Dobře, ten Jamie se docela jako nabízí, ale teďka ten Luigi. Ach jo, ale tam Jamie. Já se jdu radši schovat tady do baráku. Tak, hopla, utíkám. Ach jo, já to tady úplně jako neznám. To by byl docela dobrý nápad tohle. A prostě Jamie mu zavolám, ne? Tak. A kdo mi to volá? Hele, Jamie, podívej se do bazénu, to neuvěříš, je tam vrah. A co? To si děláš srandu, já jsem totiž šerif. On je teda fakt šerif. Teďka vylez z toho bazénu. Ty vado, tak to je přesně úplně šance, co potřebuju, sundat šerifa. Tak, dobrý, sice má teda u sebe zbraň, což jako teďka někdo může sebrat, ale jdu jinam. Ještě tě trošku pokropíme. Jen tak víš co, aby si schladnul. Dobrý, tak a teďka ale odsud musím rychle zmizet, než všichni zjistí, že jsem ho sundal. Honem, tak, dobrý. Nejlepší bude, když to asi vezmu tady takhle s potkem a paráda, Danglesy. Bracho, ty nejseš vrah, že ne? No to je jasný, že nejsem vrah, ale spíš se bojím tebe, protože ty máš teďka stejně budu jak já. Ach jo, já jsem Innocent, jo. Ty jsi taky
Vincent. Jo, jsem. A teď jsem našel sundanýho Jamieho, takže ho musel jako dostat Luigi. Tyjo, to by docela odpovídalo, protože on jediný ještě nebyl vrahoun. Sakra, co budem dělat? No, měli bychom teďka sehnat tu zbraň. No dobře, tak já to risknu a vběhnu tam, ach jo. Jo, já ti budu krýt, hele, já půjdu takhle hezky za tebe. Dobře, dobře, drž mi palci, jo. No jasně, že budu Danglesy. Promiň, Danglesy, ale jinak to nešlo. Danglesy máme taky sundanýho a teď už jenom Luigi, jo. Ten šel vlastně dovnitř do baráku, tak je to lehký, ne? Luigi, jdu si pro tebe. Ach jo, zrovna jsem na schovku, no tak to je super. Počkat, já všem rychle napíšu. Trejda je vrah. No, klidně, hele. Když se podíváš, tak nikdo si to nezobrazil. Luigi, víš, čím to asi bude? Že si už sundal. Myslíš si, že jsem to neskontroloval? O čem to mluví, Ježišmarja? Prostě mám teďka další bod. Díky, Luigi. To asi těžko. Au, co to? Jak to udělal? Chtěl jsem si jít pro zbraň, takže jsem hero. Každý máme jeden bod, super. Kdo je teďka vítěz? Všichni máme jeden bod. Jako nechci kluci nic říkat, ale tohle bylo fakt dobrý. Ach, je Junglesy, no paráda. A to jsem si myslel, že to vyhraju. Hele, máme teďka každý teda z nás 4 bod, že jo? Tohle je fakt brutální pánská jízda. Co kdybychom teďka dali styl, že kdo získá bod, tak vyhrál celou hru, takovou tu klasiku končovací. No, to je fér, když máme každý jeden bod, nemyslíte? No, tak dobře, to se mi líbí. No a já jsem objevil téhle hře jednu skrytou místnost tohle baráku, takže se tam schovám, kdybych náhodou byl innocent. Dobře teda, jdeme do hry. No, to jsem si přesně myslel, jsem innocent. Nemám Colt a ani baseballku. Dobře, musím to ale využít. Skočím semka. Tady je totiž taková skrytá místnost, kterou nikdo nezná. Přijdete tady ke zdi, tak narazíte do této a teď doprava a nacházím se pod celým barákem, ty vado. Já tady dokonce vidím, kdo se tady pohybuje. Vidím tady přes texturu, ale na druhé straně mě vůbec nikdo nevidí, protože tady jsou ještě 2 zdi, takže paráda, tohle by šlo. Vidím tady dokonce celý bazén, já to tady mám úplně celý pod kontrolou. Já tady můžu dokonce vyskákat nahoru a vidím, o, ty vado, tohle je úplně nejlepší spot, tyjo. Měl bych si určitě ještě s někým zahrát schovku, protože tady, tyjo, kam ještě můžu jít, já můžu tady prolíst, schovat se semka, tyjo, tak tady jsem úplně v sejfu, tady to prostě nemají šanci. Já si tu můžu aj plavat v tom bazénu, ale jakože vždycky takhle vyplavu. To má totiž ještě jednu vrstvu, koukám. Aha, tady jsou takhle liney. No paráda, jsem na ně zvědavej. Junglesy, sakra, kde je? Luigi, Jamie. Ha, to je paráda. Jo, Dungles mě teďka tady hledá. Počkat, já ho vyfotím, ten bude úplně zmatený. Takhle, bum, to jsem zvědavej, jestli na tohle přijde. Aha, kde asi jsem? Dobrý, a pošleme to okamžitě Dunglesovi. Udělám si z nich trochu srandu, že jo? Tady jde teďka Luigi. A ještě, že mě nevidí. Tady nic není, tady taky ne, ach jo. Prej, že nic. No dobrý, tím pádem teďka hezky vyfotíme i Luigi, jo. Tak, bum. A napíšeme jenom XDD a posílám to Luigimu. Dobrý, ze všech si tady prostě udělám srandu. Tak kde si tu má znamená, kde je? To nevím, si váže. Co? Co to jako má znamená, že mě vyfotil zříma, ale tady nic není. A jak jsem dostal? Musíme to vyřešit. Luigi napsal, že Jungles podvádí. Já nepodvádím. To vůbec jako. Teďka se všichni jako rozčílej. Stejně nemají šanci. Tuhle cestu prostě nemůžou najít. Tak já mám to úplný zuby. Co to? Jungles něco napsal. Sraz u bazénu. Ajaj, oni se na mě asi chtějí spojit. To už je teďka jasný. No, ať to klidně zkoušej. Kam jde Luigi? Super. Ajaj, to je jako fakt se chtějí spojit. No, on tam fakt je? Ale ne, teď se všichni spojí určitě. Ajo, teďko jsem teda tady. No, ty vado, ještě že je odsud pěkně vidím. No dobrý, Jungle se sem nenašel, vidíte ho někde? Ty jo, všichni tři takhle normálně, já můžu klidně plavat pod něma, aniž by mě viděli. Tak, ty vado, já jsem přímo pod něma, bum. A teďka to všem třem pošlu. Můžu si z nich tady dělat úplnou srandu a prostě nemají šanci. A co to sakra, vidíte to? Jo, vidím, Jungle podvádí. Jak se probugli tady pod tím bazénem. No jo, Angel, to tady nejde vidět. On nás ze spodu vidí a my ho tady jako z vrchu nevidíme. Hele, víte co? Hezky ho vylákáme ven. Co? Vylákaj? Ještě, že všechno slyším, ale jak by mě jako vylákali ven, to nemají šanci. Tak, Junglísku, co řekneš na tohle? A na co jako? No, co budeš dělat, Junglesy? Trošku ho vylákáme, dívej. To jim je to sice 40 robuxů, takže ať fanoušci dají like, protože to stojí za to. A je to, haha.
Junglesi, až se máma vrátí, tak se asi bude hodně rozčilovat. Chytil ti tu barák. Cože? On to tady normálně zapálil. No to nemyslí vážně, tohle už jako konec hry, ne? A tudy. To snad nemyslíte vážně. Ale myslíme. Ty vado, Junglesi, to je velký plamen. Tak vemte hasičáku, hoste to, ne? Jo, ale nejprve si prohrál. Neprohrál, už za 5 sekund dochází čas a tuhle hru jsem dokonce ještě vyhrál. No, já jsem za tebou. Co? Au, co si děláš srandu, ne? Já, Luigi, to bylo těsný. A teď rychle zdrajte z toho plamenu. Au.